dnešním videu budeme zahrát Crafting and Building. Jednu teda velmi známou, no i když nevím, jestli je úplně známá mezi lidma takhle, třeba jako jsem já, nebo já nevím, jako já nevím, jak bych to vysvětlil, ale nevím, jestli zrovna jestli tu hru znáte, napište pak do komentů. A my jdeme zkusit najít nějaký plácek a jdeme postavit něco. Jo, to je furt někde takovýhle ty sněhy blbý. Dustin Lucas will make me. Oh, ty tree. Takhle půjdeš a takhle. Dustin Lucas will make me. Všude hej, počkej. Že bych měl nějaký ve vzduchu. Prostě ve vzduchu nějaký obrovitánský město. A to je dobrý nápad. Musím najít nějakou tu blbost. Nějakou horu, která je čistě velká. No to abych to udělal. A pak jo, bratře, to bude dobře. Takže, tohle video bude velmi dlouhé, počítám s tím. A počkej, já si spíš vezmu tyhle bloky. Ty jsou jako, nejsou tak špatný, jako nejsou tak hrozný, jako zhledově, reálně, si musíme přiznat. O tohle, počkejte. Let's go. Dustin Lucas will make me after you had the AD tree. To bude trochu těžší teda. Já jsem tohle fakt dlouho nehrál. Dustin Lucas will make me. A pamatuju si to, že jsem to odinstaloval kvůli, že jsem měl tomu, že kvůli týhle, že jsem měl nervy. A jak jsem to dlouho nehrál, tak jsem v tom trochu pomalejší. A už jsem tady udělal pláce, nejdřív nějaký dům, prostě obrovitánský plácek. To bude prostě takový ten základní dům, prostě, že prostě se začala, to bude prostě ikonický dům, že to bude, že tohle chci hrát dlouho. Prostě to tady chci být úplně vylepšený. A tak no. A takže tohle bude prostě ikonický dům, tady tahle uděláme poslední takhle tohle, ještě další takový řádek a necháme to no. Protože takový dům by to bylo fakt pěkně dlouhý, aby to bylo fakt pěkně dlouhý. A i když jako, jako, fakt ve vzduchu plácek. Bude takový ve vzduchu plácek. Tak já to pak dodělám. Videí bude o tomhle víc. A nebo to. Takže co já se tak mohli říct za mě, člověče. Já jsem moji oblíbenou modrou ale tak to nevadí, to bude název, budu taky. Ale tohle už se prostě musí být takhle. Takže tak. Tady dáme takové bloky. Dneska by se žrali kočky bramborák. Jsou blbky. Ne, blbky nejsou, ale takový jako naštvalo mě to, pokud by to nenaštvalo. Taková bramboráky teda postavu. No, ne, že bych je nemusel, ale nejme, jakoby, kdyby jsem si měl vybrat, prostě kdyby to kvůli s jiným jídlem, tak si možná vyberu jiný. Ale tenhle barák bude asi fakt asi, dobře, reklama. Ten barák asi bude fakt asi malej. Já nebudu nějaký obrovský, protože ten malý bude prostě, tím já chci udělat menší, protože to bude zabírat nejméně místa, protože to tady fakt chci mít obrovský. A musí to být legendární baráček. A nebudu ho dělat jako obrovský, to když tak se pak dodělá úpravy, že bude větší, ale začátku to prostě udělat takhle menší. A pak takhle, no ty vole, to bude barák, kámo. Já ty bloky pak odstraním z toho. Tady třeba takhle. Takhle začneme tohle, takhle se takhle dáme. Hej, to bude pěkný. Já to budu dělat ještě, ale budu kvůli tomu ponocovat, já to fakt tady chci být pěkný. To je zítra škola. No to je jedno. No a jinak dejte na tohle video like. A samozřejmě i to odběr. Protože tímhle se chci dát fakt záležet. Bude ikonický video, tohle bude moje první video z Crafting and Building, takže tohle bude taky ikonické video teoreticky. Zajímá mě, jestli budu mít nějakou virus, ale já si myslím, že nebudu, protože já až moc lidí teda nechce sledovat. Ne jako, že by mě neměli rádi, to nevím, jestli to, ale
jako orta těžký takhle si sehnat nějakou komunitu a tak. Jako chápu lidi, kteří to štve. A tady dáme takovýhle dveře, to jsou takový ty obyčejný. Tak. Tak, teď se vezmeme, takhle uděláme a potřebujeme najít sklo. Sklo to by teoreticky mohlo být tady, protože tady jsou mezi blokama. A to nejsem si jistý tak. Ne, tady to bude prostě mezi blokama. Tady jdu sklo. Sklo. Uděláme skleněnou střechu, ale tady uděláme jakou? Ale uděláme bílou. Světle modrou. Ne, tak světle modrou, to bude lepší. Takhle to bude poděborce. Tak, dneska budu fakt nejlepší v tomhle. Tahle hře, budu fakt dobrý. Budu lepší, jak můj kámoš, který mě k tomuhle přivedl. Tady mě donutil se k té hře vrátit. Doesn't look as well might be. Ježiš, kámo, co to bylo? Tohle zveřejníme někde. A zkusím to nějak editovat. Zkusím si, jak se, na čem se edituje. A bude to přeedituju nějak. Ať to vypadá líp. Takže bych tady třeba takhle, dobře. Tady dáme ceduly. Tak cedu. A tady jako sorry, ale tahle vypadá tak špatná. To prostě tady dáme takhle ceduly. Sorry, tráva zmizí. Tu tady pak musím nějak vysekat. Tak. Tady napíšu. Kamo, protože... Iconic joke. Co, kámo, what the fuck? Ne, tohle chci... Ikony, hej, ale fakt už jdi do prdela. Iconic home. Takže tak. Je to bych tak, hotovo. A teď se vrhneme. To fakt musím dát tu cenu, protože strašně otravná. Takže tak. Tady máte takhle udělané, takhle to máme. A tady dáme různě to, poskládáme tady ty blbosti. Takhle. Takže. Dáme tuhle obyčejnou. Baby. Dustin Wool. Tak to tady doplníme. Jo. Tak a teď bychom udělali co? Tady bychom dali nějakou sochu, která je nějaká je vůbec v téhle hře.
No nic, zkusíme to tady napsat, socha. Aha, takže to asi nebude. No, tak co by se tady mohli udělat? Ty voďo. Tak to nevím. Jo, ještě okna tam tady chybí. Tyhle zlatý krásně. Co to tady budeme těžit? To je dobrý nápad. Bratře. Tak. Slup si to! Natáčím video, dělej. Dělej. Sorry, Marce, má se jak ne, blbá, Marce, robí slubit, víte? Dostaneš facku! Kámo, borci, jenom tady máte blbý reklamy, tak vám to řeknu. Já udělám tohle, jestli to se platí nebo ne, no ads. Krásně. Za penízky, jako vždycky, to prostě každá hra musí být za peníze. Teda jako by, teda, víte co, chápete. Teda jako každá hra musí být něco co je na peníze. Co to je, bole? Co se jako? Já tady dám torčky. Tak, dobrý. A tohle je první díl, kdy jsme zakončili udělání baráčku ikonickým. Ještě se najdu budu dělat nějaký úpravy takhle, když jako chcete, jestli ho chcete vidět, tak je takovejhle. Ještě ho budeme dodělávat nějak a no, to je všechno, takže zatím čus.